Finálový den 30. ročníku Havlovického poháru. Všesportovní areál, který doznal v posledních 2 letech velkých změn, se oblékl do svátečního. Každý si mohl vybrat. Někdo si zahrál minigolf, někdo tenis, jiný sledoval parašutisty. Nepřekvapil ani vodník na velbloudovi. Přesto samozřejmě hlavní roli hrál fotbal. Jak známo, Hapo je turnaj, který už 30 let připravuje spolek nadšenců z Havlovické fotbalové asociace. Současného šéfa dvouvíkendového soupeření Miloslava Toholy jsme se zeptali na uplynulých 30 let. Tak určitě před těma 30 lety mě ani ve snu nenapadlo, když jsme stáli u zrodu se Zděňkem Honzerou a hlavně se Honzou Špaňkem, který věnoval pohár, že se turnaj rozroste do těch rozměrů a že se tady bude setkávat nejen tolik skvělých fotbalistů, ale i tolika věrných diváků. Za těch 30 let, když mám říct pár čísel, tak určitě tady bylo přes 350 týmů z České republiky, Polska, Německa, Slovenska, Anglie. Vystřídalo se tady přes 10 000 hráčů, určitě víc než 70 000 diváků a padlo téměř 9 000 branek. A myslím si, že tyhle čísla hovoří za všechno. A určitě patří velké poděkování všem, nejen těm pořadatelům, organizátorům, ale určitě i hráčům a divákům, protože to, co se tady podařilo, to je úžasný, vstoupilo to všem do našeho života a myslím si, že se nemáme za co stydět, že ten areál, který v současné době dostal tu podobu, kterou má, je chloubou celého kraje, nejen obce Havlovice. Před utkáním o letošní prvenství jsme se vrátili o 30 let zpět. Tehdejší finálový duel si zopakovali hráči Hořiček a Havlovic. Ani po 30 letech se nevytratila bojová nálada a touha po vítězství. Za domácí tým nastoupil již zmíněný zakladatel Hapo Jan Špaňko. A jeho slova po zápase? Jsem strašně rád, že jsme vůbec po těch 30 letech ještě tady a že kluci tady ta parta, co jich zůstala, že to dotáhli tak daleko, jo, protože to je strašně velký kus práce, co dokázali a klobouk dolů před ním. Jo. Já jsem byl rád, že jsem se za těch 30 let mohl přijít zahrát. A tohle už je atmosféra finále 30. ročníku Havlovického poháru, které sledovalo neuvěřitelných 1500 diváků. Do něj se probojovala k radosti pořadatelů Havlovická fotbalová asociace Havlovice a soupeřem jí byla Stará garda Náchod. 3. místo v turnaji obsadil 4. nejúspěšnější tým historie ZAP Nové Město nad Metují. A kdo letos vyhrál 18-kilogramový putovní Havlovický pohár? To už nám prozradí kapitán vítězného mužstva Jaroslav Vejprava. No tak na letošním jubilejním 30. Hapu jsme spokojení, že jsme vyhráli. Měli jsme Havlovicům co vracet, protože jsme s nimi byli ve finále před 4-5 rokama a prohráli jsme na penalty, takže maximální spokojenost. Co víc, je to fotbal a jsme rádi, že to dopadlo v duchu fair play a že nikdo není, když to tak řeknu, že jsme se nepoprali a prostě je to sport. Krásný zakončení sezóny pro všechny fotbalisty.